dalším příběhem Nové naděje zůstáváme v Praze, konkrétně v Holešovicích. Tady žije usměvavá Adéla. Adéla se narodila předčasně v 6. měsíci. Následně se projevila diagnóza dětská mozková obrna. Přátelé, kamarádi, milí diváci, takhle bych to měl říct ze vším všudy. Další, ne rodina, ale další místo, které jsme navštívili a další člověk, kterého jsme navštívili. Já se dívám strašně rád do očí, protože ona má hrozně velký oči a má je hezký. Je to Adélka, Adélka Krauzová. Adélko, já jsem rád, že jsme tady s novou nadějí, protože ty jsi pro nás takovou motivací, inspirací v jednom a já ti to za chvíli vysvětlím. Mm-hmm. Navíc vím určitě, že si z tebe vezme příklad spousta jiných holek, kluků, žen, mužů, kteří jsou na vozíčku, tak jako ty. A ono to vypadá, že když člověk vedle sebe postaví tři vozíky a tři lidi v nich, že to je stejný a ono to není stejný. Nikdy to není stejný, stejně tak jako my, kteří používáme dvě nohy, nikdy to nebude úplně stejný. Navíc ty jsi hezká, chytrá, ambiciózní a ještě to má jeden podtitul Adélka se mnou usíná. Pravidelně každý večer. To si dělám teďka legraci, ale s nebezpečnýma vztahama. Jo, jo, jo. Adélko, teďka k tomu tvýmu životu. Prosím, já to vezmu úplně od začátku. Mm-hmm. Narodila se mamince malá Adélka. Ano, narodila se mamince Adélka v 6. měsíci. Takže brzy. Hodně brzy. Byla v inkubátoru a tam pravděpodobně došlo k překysličení mozku, protože v té době se to nedalo nějak korigovat a tudíž se projevila později diagnóza dětská mozková obrna. Dětská mozková obrna, já to teďka malinko zlehčím. Je to diagnóza, o které my jsme točili několikrát. Ona je všeobecně známá, ale u každého člověka je vlastně úplně, ale úplně jiná. Ano, dětská mozková obrna je velmi specifická diagnóza a když vedle sebe posadíte nebo postavíte několik lidí s dětskou mozkovou obrnou, tak taky každý bude úplně jiný. Mm-hmm. Já konkrétně mám diagnostikovanou spastickou kvadruparézu s převahou na obě dolní končetiny a pravou horní. Mm-hmm. Takže jinými slovy, z končetin nejlepší pro tebe je levá. Ano. Horní. Levá horní, to znamená levá ruka. Když přesně tak. Řekni mi v praxi. V praxi, co to znamená pro člověka, který, a teď se dívám i zpátky v čase, když je malá holčička, tak samozřejmě se říká, že děti si poradí se životem trošku jinak, než když je člověk dospělejší. Je to tak, že vlastně dřív ti to až tak nevadilo a třeba v pozdějším věku si uvědomovala, že pravá ruka není tak funkční a potřebuješ více všechno směrovat na tu levou? Takhle, já jsem dětství strávila především v pozici Vojtovy metody, protože mamka se mnou cvičila asi 6x denně. To byla dřina. Pro kolikrát i na ní zavolali sociálku, že mě týrá, protože jsem neustále plakala. Ale díky bohu za to, že se mnou takhle cvičila, protože bych teďka nebyla tam, kde jsem. A je pravda, že když jsem byla malá, takže jsem si ten handicap tolik a neuvědomovala, že jsem si vlastně říkala, že pouze nechodím. A s přibývajícím věkem jsem poznávala ty další úskalí. Když vezmu ten běžný život teď momentálně, dnes, včera, jak ty ho vlastně vnímáš? Co je pro tebe největší problém? Nebo je vůbec pro tebe něco problém? Jak žiješ? Nevím, jestli bych to nazvala problém, ale snažím se žít tak, abych ten handicap tolika nevnímala, nebo aby ho tolika nevnímalo okolí. Rozumím. Takže se snažit žít vlastně úplně normálně. Mm-hmm. Úplně normálně. Člověk se asi naučí různý finty tak, aby ošidil sám sebe. Uhum. Teďka to říkám zjednodušeně. Dává si věci blíž, dává si je pořád na stejná místa, tam, kam dosáhne, ať už tedy z vozíku, nebo když se přemístíš, nebo si přemístěna třeba na pohovku nebo na židli, protože ty využíváš i svého kamaráda, asistenta, takže to je asi nedílná součást, přesně, když nemáš vedle své maminku třeba. Přesně tak, jako různý naučený věci mám, co a jak si udělat sama, ale ta pomoc je a vždycky bude potřeba. Nezbytná.
Můžu se zeptat, když vyrazíš na vozíčku ven, zvládneš to sama nebo právě pro tu jistotu raději s někým? Většinou mám k sobě, nějakého kamaráda, kamarádku. Uh-huh. A nebo máma zase. A nebo máma. Tak. Máma je vždycky vlastně přítel, kamarád dohromady, u tebe ještě babička, když vezmu tu rodinu a na bázi. Mě by zajímal ten běžný život, a zase používám schválně slovíčko běžnej, já jsem to říkal na začátku, jsi krásná, máš krásný oči. Děkuju. Neříkej mi, tak jak žiješ, tak jak jsi vlastně i chytrá, mluvná, že nepomýšlíš na lásku. Tak samozřejmě pomýšlím, už jsem měla i možnost mít partnera, zdravého partnera, ale bohužel neunesl to omezení vozíku a po nějakém čase mě opustil. To mě mrzí. To mě mrzí. Ale nesmíš to vzdávat. Víš to? Je to jenom chlap. Je pravda, že jsem se hodně dlouho z toho dostávala a byla jsem z toho hodně smutná a hodně... Naštvaná na sebe. Naštvaná, byla jsem i na okolí nepříjemná, uzavřená do sebe, říkala jsem si, proč zrovna já, jo, mě nikdo na vozíku nebude chtít. Jinými slovy, ty jsi nadávala na celou tu situaci, na ten osud, to je tak, že člověk se zlobí vlastně na úplně všechno. A na nějakou chvíli jsem zanevřela úplně na všechny, že jsem si nechtěla nikoho pustit k tělu a nikomu jsem nedůvěřovala. Co se mnou s takovým mrzákem a tak. Ale no tak. No, víš, co je důležitý, že člověk objeví nějaký hnací motor, co se dá zlomit, co se dá udělat, co člověk může vlastně nějakým způsobem zvládnout. Já už teďka malinko narážím na sport, protože je neuvěřitelný. Já jsem to říkal před chviličkou a ty až to teďka vyjmenuješ, tak my tady mluvíme o handbajku, protože samozřejmě teďka by bylo tvým přáním, kdyby se na něho vybrali peníze, kdyby si mohla mít ten svůj, který bude mít teda vlastně ovládání na levou ruku. To je to důležitý, co je, aby si byla jistá. Ale prostě zkus mi vyjmenovat všechny sporty, které si vyzkoušela kvůli té partě lidí, o které budeš teď mluvit. Je, vyzkoušela jsem cyklový lety, ježdění na vodu, zkusila jsem i potápění a jednou taky jachting. Bála jsi se někdy toho všeho? U jachtingu jsem se trošku necítila svá, když to tak řeknu, protože když se řídí jachta, tak když chcete doprava, musíte dát kormidlo doleva a to už můj mozeček jak si nepobíral. To není jenom tvůj mozeček, ale s tím má problém spousta lidí, když se všechno dělá jinak. Mohl bych ukázat na pár lidí v okolí, takže to je úplně normální běžná věc, bych řekl takhle. Ať to zlehčím. Já jsem si spíš uvědomovala, že se zase projevuje ta koordinace pohybů a že ty zpomalený reflexy, že tam prostě jsou. Jsou, jasně, jasně. Zase je důležitý, že si to člověk uvědomuje, protože řekněme si na rovinu, i v běžném životě, když potřebuješ s vozíkem zatočit nebo něco takového, potřebuješ určitou rozvahu, čas tak, aby jsi byla jistá. Mm-hmm. Což je výhodou i to, že máš nějakého asistenta nebo pomocníka vedle sebe, který to koordinuje včas vlastně jako zamáčkne, jak se říká. Jo. Při každém tom sportu tak máme k sobě asistenta, který nás jakoby hlídá, pomáhá nám, když je potřeba. Aby se něco nestalo, abyste si neublížili. Ale i když jsem ten z toho jachtingu měla takovéhle pocity, tak jsem moc ráda, že jsem ho vyzkoušela. A věřím, že spousta lidí by se v tom našla. Teď když vezmu ten sportovní klub, pojďme o něm něco říct, o těch lidech tam a o tom, vy jste se vlastně už spřátelili víceméně, jste taková rodina. Tak já jsem se do sportovního klubu vozíčkářů dostala prostřednictvím školy, kde jsem studovala. Ředitelka sportovního klubu vozíčkářů tam měla přednášku, kde představovala všechny ty sporty. Takže to mě velmi zaujalo. Následně jsem teda za ní šla, popovídala si s ní a domluvili jsme právě tu první zkušební jízdu na tom handbajku a
Zjistila jsem, že je to vlastně fajn, že i já můžu jezdit na kole, což předtím pro mě bylo nepředstavitelné dělat nějaký sport. Chápu, rozumím. Takže potom, co jsem vyzkoušela kolo, tak jsem měla pár projížděk v jejich centrále. A pak se to vlastně sešlo a zkoušela jsem i lyže, vodu. To je neuvěřitelný. Já se usmívám, protože kdyby ses mě zeptala, co jsem všechno vyzkoušel, tak na jachtě jsem ještě nebyl. To bych se bál, že tím ráhnem dostanu do hlavy a skončím někde ve vodě. Měl bych problém úplně s tou stejnou koordinací, co ty říkáš, to doleva doprava, to tak je. Na rozdíl od tebe jsem nevyzkoušel handbike, byť to může vyzkoušet i zdravý člověk, ale byl jsem jenom na normálním kole a o lyžích pomlčím, protože na těch jsem nestál už dobrých 20 let. Ale zkoušel jsem prkno zase na druhé straně. To mě učil zase můj Kuba. Ještě bych mohla doporučit to potápění. To je no taky... a to já se bojím. Já mám fobii z potápění. Já jsem se bála taky, ale naučila jsem se ten strach potlačit. Fakt? I to dýchání zvládla si to? S tím dýcháním je to trošku složitější. Nemůžu zatím jít do větší hloubky, ale do těch 4 metrů, 4,5. Je to v pohodě. Zlato, jsem se to naučila. Vedeš. Jsi lepší. Mám co dohánět. Přátelé, to vůbec není o žádné diagnoze, to není vůbec o ničem, to je jenom o odvaze a o té kuráži, kterou člověk potřebuje. Adélko, s tebou by se dalo povídat strašně dlouho, ty to určitě víš, ale tvůj příběh je vlastně opravdu tím, co jsem říkal na začátku, je znamením toho, že i když člověk skončí tady na tomto vozíku, tak je to o píli, je to o pevné vůli. A oni k tomu přicházejí samozřejmě starosti, jako jsou to starosti, které jsou běžný, máme je všichni, ty máš ještě umocněný a to je samozřejmě i to, jako vejce do toho rozpočtu, který člověk potřebuje. Jsi limitovaná tím, kde můžeš bydlet, nemůžeš bydlet, potřebuješ bezbariérový bydlení, samozřejmě potřebuješ se dostat co možná nejrychleji ven. Poslední téma, který mám, já jsem začínal tou Vojtovkou a tím vším, co jsme si povídali, to, že tě maminka netrápila, netýrala, že naopak to bolí a že dělala správně, to ví asi každý rozumný člověk. Přesto všechno, ta současnost, rehabilitace a tak dále, jak je to s fyzioterapeuty, jak je to vůbec s rehabilitačními zařízeními, když někam máš jet? S těmi fyzioterapeuty to je drobné úskalí, protože jich je málo. A vždycky bylo. A vždycky bylo a asi bude. Těch bychom potřebovali prostě tisíce a možná desetitisíce. A když vezmu zařízení, a teď dám konkrétní příklad, my jsme se o něm bavili. Třeba dostaneš možnost, že půjdeš na vodoléčbu, ale... To jsem se zrovna nedávno setkala s tím, že jsem přišla teda na oddělení, že bych potřebovala vodoléčbu, ale řekli mi, že bohužel, že nemají zvedák do vany, takže my... vlastně vodoléčbu nemohu poskytnout. I toto se děje v roce 2023? Mhm. A takhle by se dalo pokračovat a pokračovat. Přesto všechno, já bych to chtěl zakončit optimisticky. Jak se to říká, všechno zlé je k něčemu dobré a já to teďka vezmu trošku z jiného gruntu. Ty díky svému handicapu si poznala v životě i dobré lidi. Konec konců je tady s náma teďka Martin, vlastně tvůj pomocní kamarád, asistent v jednom. Na druhé straně, když vezmu ten sportovní klub, ten tě dostal vlastně úplně z toho nejhoršího. Sportovní klub vozíčkářů mě pomohl se dostat právě z těch depresí, kterýma jsem trpěla, když mě opustil přítel. A je to tam naprosto úžasný, skvělá parta lidí. Nic není problém, všechno se dá řešit. Takže pokud na nás koukají vozíčkáři, kteří sedí doma a neví, co se sebou, tak jim určitě doporučuji, aby se podívali na stránky sportovního klubu vozíčkářů a nebáli se toho a určitě nějaký sport zkusili. Já si myslím, že důležitý přidám, protože u příběhu Adélky samozřejmě odkaz na klub najdete, protože my ho tam přiřadíme, aby to bylo úplně jasný. Zároveň to taky pro ně poděkování za to, že tě vytáhli z takových těch nehezkých myšlenek, které člověk má. Jsem celé té skupině hrozně vděčná. To je super.
Ty jsi optimistka, já bych se rozloučil optimisticky, ať se najde spousta dobrých lidí, kteří ti splní nejen tvůj sen v podobě handbajku, ale i do budoucna by ti pomohli každý penízky, které ti přijdou na účet s rehabilitacemi a s tím vším, co budeš potřebovat, protože ty si tu radost a vůbec ten hezký život zasloužíš. Děkuji moc. Přátelé, teď už se dívám na vás. To, co jsem říkal Adélce jako přání, to bylo podprahové právě i pro vás, pro všechny. Když si třeba nekoupíte časopis, nebo si nekoupíte nějakou zbytečnou věc, nebo si nekoupíte třeba cigarety, nebo si jednou oželíte, dejme tomu pivo, nebo víno, nevím, zkrátka těch věcí je spousta. Zkuste si říct tak a pošlu je Adéle. Protože Adéle to pomůže, Adéle to udělá radost a věřte mi, že to je strašná motivace a pomoc. Mějte se moc hezky a děkujeme. Tvá nová náděj neusíná, nejde spát. Martina, mě se krásně. Tvá nová náděj je tu s tebou, neměj strach. Tvá nová náděj tisíckrát. Zítra ti další šanci může dát.